Tak dobrý den, vítám všechny, kteří mají chuť naslouchat. Rád bych představil svoji kolegyni. Musím říct, že tě vnímám jako takovou, když někomu se snažím tě přiblížit, tak říkám, že tě vnímám jako takovou spolušamanku. No, nevím, jestli to je úplně správně řečeno, jestli každý chápe, co tím vlastně je myšleno. Ale Lucie Havlínová je už delší dobu. Já tě vnímám prostě jako kolegyni a samozřejmě už bych řekl jako hodně blízkou duši. Tak ty jsi přijela, pro ty, kteří tě neznají, tak možná je dobrý říct, že máš poměrně dost silný kontakt s brazilskými indiánama, že tam trávíš hodně času. Dokonce jsi se už vdala za brazilského indiána. Ano. A když jsme mluvili o tom, kam bychom vlastně nasměrovali ten dnešní hovor, tak ty si přinesla podle mě jako dost silnou vizi. Tak pojďme ji začít nějakým způsobem přibližovat to. Protože z mýho pohledu vlastně budeme mluvit o tom, ona je to jako prastará vlastně, prastarý téma, který už Toltékové zpracovávali, když mluvili o tom, že když chci být účasten nějakého společenství, a to asi chce každá společenská bytost, tak musím odevzdávat nějaké kompetence tomu celku, tomu kolektivu. A samozřejmě ty Toltékové hovoří nejvíc o tom, jak uhlídat tu rovnováhu, aby ty kompetence, které odevzdávám tomu celku, byly ještě zdraví. Protože když jich odevzdám příliš a ten celek, ten kolektiv vždycky má tu tendenci požadovat víc těch kompetencí. Nejradši by vzal všechny, kdyby mohl. Ale to potom zase přináší nemoce a ty nemoce přináší komplikace a musí se to řešit. Takže nalézání ideálního, optimálního poměru mezi těma dvěma věcma, to není jen tak. A v současné době bych řekl, že to je hodně dobře vidět třeba na tom, jak se uvolňují otázky kolem látek, které mění vědomí. Že to bylo vždycky vlastně velmi silný téma pro všechny společnosti. Přírodní národy měly vždycky tu výhodu, že tam byl šaman jako určitý strážce, jestli to dobře rozumím. Ten vlastně určoval a rozhodoval o tom, co a jak bude použito. Samozřejmě, že když dneska malí děti, 12-letý, kupují drogy před školou. Kde je strážce? Kde je strážce? Kam zmizel? Strážce se změnil v hlídače. A hlídač vlastně má svoje vlastní zájmy a kompetence. A tohle vyvolává celou řadu velkých otázek. A my jsme si říkali, že bychom dneska zkusili tyhle otázky zpracovat. Nebo aspoň se jich víc dotknout. Tak pojďme na to. Super. Myslím, že jsi to krásně otevřel jako toltéckou moudrostí, protože doufám, že na konci toho všeho, co tady vznikne, se k ní znovu navrátíme. Protože to je jako kámen mudrců v té celé cestě. A co je dobrý říct vůbec jako na začátek, že látky měnící vědomí pro mě, pro nás, medicíny. Medicíny. Prosím, nezdáš. Také látka, která mění vědomí, ku podivu, nikomu nevadí. Naštěstí. Takže já použiju ten termín medicíny, protože já bych se pořád k němu navracela a stále by mě volal, abych říkala medicíny, protože pro mě v mý tradici, v cestě, kterou jdu, vnitřním rozpoložení, v indiánský duši, to prostě medicíny. Je to síla, která spojuje ducha s duší. Je to síla, která navrací to původní. A vlastně, když otevíráme tohle téma, tak já si jenom koukám na to, jak velkou moc jsme dostali my jako lidi, jako lidská bytost, jako populace, která vlastně v té dráze přišla jako poslední. V té dráze stvoření, v té dráze evoluce jsme poslední. Před námi jsou bratři zvířata, bratři řeky, bratři hory. Všechno tohle síla tvořilo. A tohle sesterství, bratrství stvořilo nakonec nás. A my jsme ty, který přišli jako poslední,
a dostali dar a sílu a tu, jako to privilegium pojmenovali. My jsme pojmenovávatelé. A z tohohle místa vlastně si uvědomuju, že pojmenovávat tak hluboký mystérium, stát v roli pojmenovávatele, tak hluboký mystérium, jako jsou medicíny, je velkou výzvou. A je velkou výzvou pro pokoru a respekt. Protože ve medicínách, v prostoru medicíny se setkávají s velkým duchem. Za mě. To je moje cesta. A možná bychom mohli říct, že se s ním setkáváš přímo. Je to přímý setkání, absolutně. A teď, když se koukneme na to, a teďka jako hodně přeskočím do naší civilizace a koukneme se na to, že vlastně v 60. letech někdy přišel nějaký pán, který jako v laboratoři stvořil něco, co vlastně najednou se pojmenovalo, že propojuje s velkým duchem, že otevírá vědomí a nakonec se tomu dalo to pojmenování LSD. A teď všichni to začali používat a najednou se zjistilo, tohle propojuje duši s něčím, co nás přesahuje. Naše duše v tu chvíli, naše vědomí může koukat za horizont, pozná. A teď vlastně se začalo dít, že lidi začali zjišťovat, my máme nějaký mapy vnitř mozku. My jedeme podle vyběhlých kolejí, ale když požiju tohle, tak druhý den nahlížím na realitu hodně jiným způsobem. Protože neurony v mozku se začnou propojovat, začne tanec. Ano. Úplně jiný chemický jako mozkový aktivity. A tenhle tanec vytváří nakonec svobodu. Svobodu ducha. Svobodu lidskosti. A když se koukáme, co ta svoboda... Protože duch přece asi neposlal člověka na tenhle svět, aby ho zotročil. To by ho asi neudělal pojmenovávatelem. Rastamani říkají vlasy a všechny ostatní věci takového typu ti dal prostě pán Bůh, že? Nůžky si vymyslel sám. Ano, přesně tak. To je ono. To je ono. No a, a právě proto to pojmenovávám, protože v té chvíli, kdy se poznalo, že tohle uvolňuje naši cestu a naše vědomí a rozvolňuje naše bariéry, tak přišlo to omezení, ty nůžky, který je v roce 1966 Amerika a později Evropská unie to přijala, že ale z ní je špatně, že je zakázaný. Protože co vlastně dělat s tím, že tu máme nějaký systém, v kterým lidi chodí ve vyběhlých cestičkách a najednou by se začali pohybovat, jak by jsme mohli do toho systému dát, když by se pohybovali mimo vyběhlý cestičky. Takže tohle jako zavřem. Tohle jako. Teď nám samozřejmě do toho celého, aby jsme ten systém udělali jako a drželi ho, dokázali ho držet, dělá velký problém původní civilizace, protože ty mají vyběhané cestičky hodně jinak. A s tím se právě pojí to téma toho, co tady otvíráš. Toho, že v minulosti byla vesnice, v ní žili lidé, ty žili v nějakých zákonitostech a pak tam na okraji té vesnice byl šamán, muž, který byl prostě spojený s posvátným, s vědomím za horizontem a ten komunikoval se spiritama, se sílama a právě taky s medicínou a provázel tak ten svůj lid a naváděl ho i na spirituální cestu a na to, jak chápat realitu pralesa a přírody. Ano. A nějakým způsobem tam uvnitř toho celého stál například v Brazílii se říká kasiky, náčelník, který tomu celému jako dával nějakou překládací formu, aby ten šaman byl přeložitelný pro ty normální běžní lidi. Ale vlastně jsme v době, za mě, kdy se děje to, že naše evoluce je hodně rychlejší, než byla před mnoha lety. A že možná už není čas na to, aby jsme měli šamana, který nám bude předávat zprávy, ale že možná my si v tomhle cestě potřebujeme začít vytvářet svobodu ducha a svoje vlastní cestičky. Ano. Protože těch podnětů je prostě hodně. Těch podnětů je prostě hodně. A možná by stálo za to, promiň, jo, ale stálo by podle mě za to zdůraznit, že ta cesta, kterou se vydala civilizace, já pro sebe rozlišuju mezi kulturou a civilizací. Myslím si, že přírodní národy, asi bys mi to potvrdila, větší akcent kladou na kulturu a civilizace ve smyslu
technologie jako je, vnějšek vlastně. je potřebná, ale má svoje, tak jak ji potřebuju, tak ji nechám, ale nebudu ji zbytečně rozvíjet. Proč? Když mě zajímá kultura ducha, že jo. Zatímco my jsme se vydali tady v té euroamerické zóně cestou opravdu civilizace, která logicky bude nakonec potlačovat kulturu, protože kultura ji bude překážet. Já když vždycky vidím přístroje nebo věci, které byly vyrobeny před 100 lety, tak pořád ještě byly krásné. Byly funkční a byly i krásné. A vlastně my postupně přecházíme primárně k té funkčnosti. To znamená, že naše pozornost komplexně je obracena k vnějšímu světu, protože kultura obrací pozornost k vnitřnímu světu. Ona obrací nás dovnitř. A my jsme jakoby vyvržený ven, tam něco konstruujeme a hledáme a samozřejmě, že dřív nebo konzumujeme, já si myslím, že dnešní svět je fakt možný pojmenovat jako svět davového konzumu. Jo, z určitého pohledu prostě dav je programovaný, aby konzumoval. Jedna z největších pandemí. Konzumujte prostě, konzumujte. Mě vždycky fascinuje jenom to, že koukáš třeba na něco, co by mohlo připomínat kulturu, třeba i umělecký dílo, nějaký film nebo něco, co už jako třeba tvojí duši začne probouzet a vyvolávat prostě pocity hlubší. A jenom práska, je tam reklama, kupte si prostě tohle nebo tamto. A to jako, a ještě fascinující samozřejmě, že ten stejný jako řekněme duch, který tohle to tvoří, ti řekne, ale nesmíte říkat lidem, že jsou tlustí. Tlouštík prostě ne. To uráží tlustí lidi. Jo? Takže je to velmi zvláštní, když se vrátím k té podstatě toho. Ta pozornost je obracená, vyvržená ven, pokud možno musí být oddělená nebo alespoň vzdálená právě od té duše a od toho ducha. A samozřejmě to, že to přivede situaci, která je teď, to znamená, která už je fakt velmi kritická, kdy ten duch a ta duše začala, která většinou je potichu. Ona většinou bývá jako sticha a poměrně neutrálně sleduje věci. Jako pozorovatel vlastně, tichý účastník. Ale v této chvíli se zdá, že duše začíná hlasitěji volat, hlasitěji se ozývat a logicky nezbývá, než na to nějak reagovat. Že? Takže i tady ta civilizace najednou připouští látky měnící vědomí jako určitý druh možnosti. A samozřejmě dělá to přesně tak, jako vždycky, když už to prostě konzumujou všichni. Tak se řekne, zákazy nepomohly, nic nepomohlo, u nás je vždycky to pozoruju, že jak ty důchodci tam pěstují tu trávu. Protože prostě, když si z ní udělají mastičku, tak ta mastička je vyléčí. Mají ji zadarmo a prostě udělají si mastičku, namažou si ránu a rána prostě se zahojí. Nemusí chodit do lékárny, že jo, a živit vlastně další druh vlastně tohohle týhle energie. A jim je to jedno, že jim to někdo zakazuje. Takže vlastně i v tomto smyslu, to, že se něco uvolňuje, je spíš reakce na to, že se to děje. Ty věci se prostě dějou, i když jsou zakazovány. Ale, když se vrátím k té otázce, kterou jsem chtěl klást, nebo na co jsem chtěl upozornit především, ta pozornost vyvržená ven, díky určitým typům teda změny vědomí se vrací zpátky. Obrací se zpátky dovnitř, k tomu duchu. A teď je situace, která je napováženou. Že? Na jednu stranu se to děje, na druhou stranu ten establishment to přece nechce. Nechtěl to nikdy. Všechny hnutí, které tímto způsobem byly inspirovaný, byly velmi tvrdě potlačeny. Až na to, že v tuhle chvíli už jako, já mám vždycky dojem, když se na ně dívám, jako jak se chovají, jo. A samozřejmě zachytávám jenom velmi, jak bych to řekl, nepřímý signály, jo. Tak mám dojem, že oni musí mít jako ohromný problémy, protože se mi zdá, že oni už nestíhají ani zahlazovat stopy své činnosti, v čemž byli vždycky mistři. A nevím, jestli jsi to zaregistrovala, pro mě je jeden ze signálů opravdu fantastický. Je ten film o tom zneužívání těch dětí, který najednou má ohromnou sledovanost. A protože pojednává o něčem skutečným, že jo, v nějaké realitě. Nikoho nezajímají filmy, který je ten
Hollywood, ve smyslu jako Indiana Jones, nějaká Barbína a já nevím co, že Oppenheimer. A najednou všichni chodí do kina na film, kde vypráví muž, který zachraňuje děti odvážený do otroctví, zneužívaný a vlastně kde se objevují ještě navíc ty, o čem se vždycky říkalo, že jsou to ty, jak se tomu říká, že to jako není pravda, že někdo je paranoik, že jo, spiklenecký teorie. A najednou se mluví o tom, že tyhle ty zneužívané děti jsou pak ještě využívané na nějakou, že z nich těží z mozku nějakou látku, kterou tamhle někde používají na omlazování. A najednou se ozývají lidi, kteří vždycky byli schovaní za oponou. A dokonce jsem četl nějaký článek, který byl podepsaný jménem, jak se to jmenuje, Rothschild. Mm-hmm. Ano. Jak se to jmenuje? Pan Rothschild. Jich je mraky, že ale nějaký pan Rothschild. Prostě nejmu píše, snad nebudete věřit takovým blábolům. Mm. A my teď mluvíme vlastně o té situaci, která nápadně připomíná pohádku Císařovy nové šaty. Mm. Kdy v podstatě většina lidí tuší anebo už vidí hru, která se hraje. Ale hra se dál hraje. Já vždycky, když jsem naivně se díval na tyhle ty, řekněme, energie, tak jsem si říkal, jak to, že to běží, když tolik lidí vidí, že to je lež a faleš. Samozřejmě, ta odpověď není složitá, že to strach, který lidi k tomu vede. Ale to, o čem jsi mluvila ty, mě ohromně zaujalo, protože jsem si říkal, tady je tendence a tlak na to, aby se toto uvolnilo, ale zároveň tady je tendence a tlak to pořád ještě nějakým způsobem držet pod kontrolou ducha. Přesně, jak jsi to pojmenovala, tak si říkám, co to vlastně jako živí. A ty si tam hned na to odpověděl, říkáš strach. A to je ono, protože my si vlastně musíme uvědomit, že jedna z našich jako schopností a mocí je, že věci živíme. Že naše energie, naše pozornost je živí. A že my těm určitým věcem nebo objektům nebo projektům a myšlenkám dáváme směr tím, jak na ně pohlížíme. A že samozřejmě v tuhle chvíli je možný díky sociálním sítím a díky všem těm možným jako krabičkám nasměrovat mnoho lidských myslí jedním směrem. A teď vlastně můžeme vidět, že se tohle možná hodně děje v rámci medicín, protože vlastně někde se pociťuje, tak jak už se pocitilo v roce 1966 při právě tom LSD, že by to mohlo něco vytvořit s lidma, z jejich nahlížení na realitu a z jejich reakcí na systém, když se to zavřelo. Tak teďka znovu je vlastně vidět takový, nebo jak já to sleduju, dvě protistrany. Jedna vlastně říká, hele, tohle nás může jako vyvést z nějaký ztráty ducha, společnosti. Tohle nás může navrátit do kontaktu, do dobrých vztahů. Tohle nám může ukázat určitou cestu. Tohle může vyřešit naši velkou pandemii depresí. Už by se to dovolilo jako pojmenovat pandemii, protože prostě těch depresí je to tak velké množství a lidi jsou tak moc smutní a tak moc ztracený ve svých srdcích, ve svém nitru, že už to začíná být pandemii. A vlastně, takže je to nějaká stránka, která říká jako populace lidí, která říká, tohle by mohlo přinést cestu. Tohle je možný jako vidět cestu v tom a možná potom zpětně neživit tolik ty farmaceutické firmy a vlastně jako nevstupovat do toho kolečka, který nikdy nepřinese odpověď, protože jenom bude prostě se polikat prášky a měnit chemie mozku tak, aby se mohlo dál žít jako vyplej duch ve světě, kterým bude vlastně denní mrtvých. To se budou jenom pohybovat tělo. A potom je tady oproti týdenství straně, která říká, ano, medicíny mohly být zajímavý řešení, je tady druhá strana. Populace, která vlastně říká, pojďme ve lidech vyvolat strach. Pojďme jim připomenout, co všechno tyhle ty síly a tyhle nástroje a medicíny a psychedelika dělají nebezpečný. Jak odvádějí děti z domovy, jak mizí na drogách, jak umírají, jak jsou tu šarlatáni, kteří to zneužívají a manipulují. A teď to takhle stojí proti sobě tyhle dvě síly. Já uprostřed těch dvou sil jako pyramida vidím takovou jako linii, kde stojí vědci. Mm-hmm. A ty říkají, v pořádku, tak máme tady nějaký jako, máme tady nějaký případ. Pojďme se na něj kouknout. Někdo říká, že je to zajímavý, někdo říká, že je to špatně.
tak začneme používat ty psychedelika, začneme je dávat lidem, začneme je prozkoumávat, začneme lidem nasazovat čepice, co budou snímat mozek, když budou pít například ayahuasku. Tak ty věci to jako věci to začínají aplikovat. A to náročné je, že přináší ty výsledky. A ty výsledky jasně ukazují, že ano, že medicíny, psychedelika napomáhají, že zvyšují neuroplasticitu mozku a že mění lidský vědomí a vnímání světa jako takového. A že vyvádí lidi z depresí a že vyvádí lidi z nemocí fyzického těla. Samozřejmě nejde to říct, že je to lék na vše, nejde to říct, že to má jenom dobré stránky. Ty výzkumy jasně prokazují, že je to pozitivní než negativní, ale nemůžu já tady říkat, že to je jenom v pořádku, teď jsem šel. Jenom, že je to v pořádku. Ale děje se tu vlastně nějaká linka, že se přináší skutečný výzkumy a výsledky, že tady se jedná o něco velice důležitého, co by mohlo změnit populaci a co by hlavně mohlo změnit vztah mezi lidmi. Protože to, kam se dostáváme, to, co vidíme, to, co si pojmenoval, že vlastně mnoho bylo konáno do vnějšího světa, ta jako civilizace, která vznikla. No. To, že tady teď máme telefon, který nám říká, jak se dnes budeme mít, a aplikace, které nám řeknou, co bude zrovna za den pro nás a jak jsme se vyspali a jak to ovlivní naše celé jako plynutí v průběhu dnů. Tak to je výsledek civilizace. To je výsledek toho, že jsme dávali hodně pozornosti, za mě já to tak mluvím, hodně pozornosti do vnějšku a do vnějšího konání a do vytváření reality ve mluvě. Ano, ano. Což vždycky samozřejmě přinese mnoho uznání, mnoho pozornosti, protože oči můžou vidět výsledky činnosti druhého člověka, tím se zvyšuje taková jako úspěšnost. Tvoje velká civilizace máme na kodě. Ale vlastně někde v tom průběhu, v té cestě za mě, jsme zapomněli na ten vnitřní svět, na to vnitřní konání. A teď najednou se nacházíme v tom bodě, kdy vlastně vnější svět nás začíná přerůstat. Začíná se objevovat umělá inteligence, a síly, které nás začínají velice jako stlačovat a moc ovlivňovat a navádět, jak se máme mít a co si máme myslet. A do toho vlastně vědci začínají říkat, tudy to nepůjde. Jestli to budeme takhle dál vést, tak začne být méně porodů, začne být méně dětí, začne být určitě klimatická krize a lidi začnou mít ve větším počtu deprese a nemít se dobře. A mnoho jich říká, a odpověď je jít dovnitř. Začít pečovat o vztahy. O mě taky já si. Začít pečovat o vztah. Já a druhý. Vlastně velký otec a velká matka. Prvotní stvoření. Vztah. A vztah nejenom s tím druhým, kdo naproti mě sedí, ale vztah s tou řekou, která okolo mě teče. Vztah s tím stromem, který je na mý zahradce. Vztah se sebou, protože zjistím, že v tom všem jsem já. A to je právě ta informace, kterou přináší medicínu. Že to všechno jsem já a všechno je mnou. Že je to všechno jedno. Že jsme společně. A z toho jako vyvírá moudrost. A já bych řekla, že naše společnost se někde ztratila v pocitu, že chytrost je cílem. Ale za mě je velký rozdíl mezi chytrostí a mezi moudrostí. A mezi ezoterikou a duchovností. A my můžeme tady opakovat jako ezoterický krásný hlášky, já tady můžu opakovat, on je taky jasina, říkat, jak protahuju čakry, a nebo můžu cítit ducha uvnitř sebe a protýkat mou duchovnost. Můžu říkat vzdělaný chytrosti a vytřít všem zrak, a nebo můžu říct moudrost, která vyvírá, a odkud vyvírá ta moudrost. Tahle moudrost vždycky vyvírá jinou z prožitku. Ze zakoušení. Ze zakoušení cesty. Ze zakoušení velkého ducha. A když si vzpomeneš, to je cesta Ježíše Krista. Já tady nejsem teď žádný církevní hlasatel, ale on řekl, já jsem cestou, protože věděl, že je cestou, že je průběhem. A ty jsi že jednou není řekla, ani koncem, ty ani... jsi to jednou řekla. Když člověk jde opravdu cestou poznání, tak jde v jeho stopách. Ano. Za mě je to tak. Takhle, já to vnímám taky tak. Protože on si uvědomoval, že není začátek a není cíl. A pořád jako pojďme nezapomenout na to,
že vlastně on je jeden z největších šamanů. Proto o něm mluvím. Protože jeho odkaz je tady stále. Tak to musela být docela dobrá práce, ne? No, rozhodně.